doufám, že Hanka už je vzhůru. Nebo že by jí odpadla první hodina. Hanko, dobrý ráno. Nemusíš stávat, nebo máš dneska až od druhé hodiny? Ty nemáš od druhé hodiny? Hanko, tak vstávej, přijdeš pozdě do školy. Mami, proč jsi mě nezbudila dřív, teď přijdu hrozně pozdě. No tak já jsem myslela, že máš dneska až od druhé hodiny, když nestáváš. Tak si pozdřeš, já ti nachystám svačinu a můžeš vyběhnout. To není možný, teď přijdu pozdě do školy, tak mě zapíšou do třídnice. Tak, teď musím nechat něco vypadnout, co nemusím dělat? No tak na záchod musím vyčistit zuby. No dobře, tak to vynechám, to jsem udělala včera večer, to musí stačit. Hanko? Emo, co je, já nemám vůbec žádný čas. Podívej, na mojí figurce je díra, nemohla by si to opravit? Ne, promiň, Emo, ale to teď nejde, musím rychle do školy. Ty tak, tobě tak smrdí z pusy divně, nečistila jsi si zuby? Ale prosím tě, vemu si prostě žvejkačku. To je dobrý nápad, mohla bych tu díru zalepit žvýkačkou. No, ale já už musím jít do školy. A tady si, Hanko, tady máš svačinu, vem si to všechno sebou. Mami, mohla bys to dát mě do batěhu? Já se zatím oblíknu. Máš všechno, Hanko? Jo, mami. Tak všechno mám. Dneska je normální den. Tak ahoj, mami. Tak v takovém spěchu bych určitě něco zapomněla. No, vsadím se, že Hance taky bude něco chybět. No, ale jestli Hanka za chvilku nepřijde, tak už bude muset jít do třídy. Kde je? No, podívej, tamhle běží. Jsi v pořádku, Hanko? Běžela jsi maraton? No, já myslím, že jsem ještě nikdy v životě neběžela tak rychle. Já jsem teprve před půl hodinou vstala. A jo, proč máš tak velkou tašku? No, teď máme dneska tělocvik, ty jsi na to zapomněla? Ale ne, já jsem na to úplně zapomněla a nemám žádný věci. No, tak možná by si mohla cvičit v tvým normálním oblečení. No, to si trenér nevšimne. Leckdy tam je někdo bez sportovního oblečení. No, tak máte pravdu a ten den začal tak blbě a snad se to zlepší. A Pio, co máme teď za hodinu? No, paní Kytičkovou. A měli jsme pěknou spoustu úkolů. Angličtinu, já jsem myslela, že máme zeměpis, já nemám moje věci. Slyšela jsem to správně? Ty nemáš tvoje věci sebou? Paní Kytičková, dobrý den. Já jsem zapomněla všechny moje věci doma. No tak takovéhle omluvy to mě nezajímá. Hned je zapíšu do třídnice. Ale kde je ta třídnice? Kde je? A ti můžu zapsat. Já ji donesu hned. No tak to bych tedy doufala, to bych si vyprosila. Pospěš si. A tebe jako službu na třídnice tam samozřejmě taky hned napíšu. To je pořád něco, tabule nebo třídnice, kdo si to má pamatovat? Tak a teď rychle zpátky do třídy. Doufám, že mě nezapíše. Hej, ty tam, zůstaň stát. Co chcete, já vás neznám. Ty seš v té třídě s tou holkou, co má vozíček a ta, co má toho koně na triku? No, jsou tam. Proč? A co máte jako další hodinu? No, teď máme angličtinu a pak tělocvik. A perfektní. Tak to můžeme udělat už dneska. To bylo divný, co chtěli. A proč se ptali na náš rozvrh? Jaké je nejvýznamnější pravidlo anglického jazyka? Promiňte, můžu na chviličku vyrušit, paní Kytičková? Co se zase děje? Tak, děti, pan trenér je bohužel nemocný. Skvělý, tak si toho nikdo nevšimne, že nemám věci na tělák. A máme hodinu volná. To není možný, já jsem stáhla celou tu tašku. Ne, ještě jsem se těšila trošku moc brzo. Samozřejmě, máme supla. Ne, to nemůže být pravda, taková smůla. Tak, paní Kytičková, a ještě hezkou hodinu. Hanko, přestaň tady vykřikovat. Já jsem byla jenom zklamaná, promiňte. No tak Hanka to dneska teda pěkně schytává. Já mám angličtinu ze všech předmětů nejméně ráda. Ta Kytičková mi jde teda ale pořádně na nervy.
To byla jedna z nejhorších hodin, co jsem kdy v životě měla. Co jsem to slyšela, Dvořáková? Jsem teď opravdu zklamaná. Ona má úplně uši všude. Nechcete se převlíknout, nebo co? A proč byste se převlíkali? Vždyť je to jenom supl. Ani neví, jestli máme sportovní věci nebo ne. Já dnes nemám vůbec chuť na sport. No, tak já teda budu jediná, kdo se převlíkne. Mně je to jedno. Anko, jestli chceš, můžeš si půjčit moje tričko. Já tu mám dvě, protože jsem se nemohla ráno rozhodnout, který si chci oblíknout. O, to je skvělý, Bio. No, ale tvoje oblečení vypadá opravdu hodně pěkně. No, to mi koupila mamka. Pěkný, viď? A pěkně vyniknu. Tak, pojďte, děcka. Já myslím, že jinak přijde moc pozdě. Tak, děti, jste nachystáni? Já jsem váš dnešní supl a můžeme začít. Hanko, to je její sportovní oblečení? To vypadá jako plavky. Tak, děti, dneska budeme mít jako takové olympijské hry. Podívej, je tu všude prázdno. Teď se na to můžeme pustit. Ty budou teda koukat, takový trapas. No, tak to je každopádně to triko, ty blondětý. A já vemu i tuhle tašku. Myslím, že všechno je jich. A, tak já jsem tak ráda, že nemusím být u toho. A, Peggy, já už nemůžu, tady ten bootcamp. Hej, kde jsou naše věci? Když jsem to měla taky tady. Proč na mě tak koukáte? Já za nic nemůžu, já jsem přece byla s váma v hodině. A proč by někdo bral vaše oblečení? Vždyť to ani nikdo neprodá. A co budeme teď dělat? Ale někdo nám ukradl věci a kde jsou? Ronjo, ale ty už si dělá takovýhle vtipky na základce. Tak se přiznej, kde jsou naše věci? Ha, já jsem to nebyla, ale to bylo jasný. Jednou jsem vám něco provedla a hned můžu za všechno. Já jsem byla přeci celou dobu ve vyučování. No jasně, Ronjo, to ti tak uvěříme. Tak my se osprchujeme a ty věci by tady raději měly být. A jak to mám udělat? No, tak já teda půjdu rovnou do třídy. No, tak já bych taky šla do třídy, mám tam věci a všechno. No, jsou ještě ve sprše, tak myslím, že můžeme vzít ještě víc věcí. Tak, teď si ještě vemem všechny ty věci, co mě na sobě teď. Ha, máte teda pěknou smůlu, teď to schováme někde ve škole. Oh, to není možný. I ty další věci jsou pryč. To je teda hrůza. A co teď? No a podívej, takhle přece nemůžeme jít po škole. A co budeme teď dělat? No já nevím, ale možná by mohla paní učitelka zavolat našim rodičům, aby nám přinesli nějaké oblečení. Paní Silná, mohla byste nám pomoct? Co se děje? Vždyť už je po vyučování, nechtěli jste jít zpátky do třídy. No, někdo ukradl naše věci a my se nemůžeme oblíknout. Máme na sobě jenom spodní prádlo. Tohle jsou přeci Hanky a Bíjiny věci, co dělají tady ve třídě. Paní sekretářko, můžete to odvolat, to hledání. Ty věci se našly, co jsme ztratili. Počkejte, zvoní telefon. Takovýhle vtípek. No, tak mám pro vás dobré zprávy. Vaše věci se objevily a Becky vám je teď přinese. To ještě, že tak. To by byl takový trapas takhle běhat po škole. A teď dostaneme naše věci zpátky. No víš co, Hanko? Já ale myslím, že to Ronja nebyla. Byla přece jenom celou dobu u nás. A proč by je dala k nám do třídy? Možná to byly ty dvojčata, ty starší, víš? No ale, že by se nám chtěli za něco pomstit? Nebo na co myslíš ty?